jste Čech? Ano. Chcete se taky s náma podívat někam, kde jste ještě nebyl? Čechy těší jenom peníze. Ne, ne, my po vás nic nechceme, ale můžete se s náma podívat, ne, tak jsem to, ještě nebyl. Tak jsem to nemyslel. No, půjdu, zkusím to, děkuju vám. No, tak jak jsem říkal, Františkáni jsem přišli v tom roce 1604, 1611 byli vyvražděni, pak přišli další a koncem z různých zemí. Tady byli ti mučedníci, tam jsou Španělé, Francouzi, Belgičani, Holanďani, Češi, Němci. Takže tady potřebovali dát nějak ten konvent dohromady, potom ty další byli asi taky ještě sbíraní. A koncem 17. století chtěli tady mít univerzitu, tak postavili tuhle knihovnu a přivezli knihy, ale to byla jenom taková idea, že to bude univerzita, protože už byla Karlova univerzita, ta je o rok mladší než náš kostel. Kostel je 1347, univerzita 1348, že? A tak už nemělo to šanci, ale bylo tady studium pro kněze potom. Tady ty knihy s písmenem A, to jsou Bible. Z roku 1478, 1470, už česká. Čtvrté knihy Mojžíšovi. A mluvil jest pán Bůh k Mojžíšovi. Přikaž synom izraelským, ať vyženou z tebe a svých stanů každého malomocného, no a tak dále. Je to už tisk? Tisk, ano. To jsou inkunábule, to první. To už je v Německu? To už je. Já nevím, kde to tiskli. To nevím, kde to tiskli, ale... Medicína, matematika, aritmetika. Takže to nebyly jenom duchovní knihy, to jsem tím chtěl říct všechno. Tohle to je modlitevní kniha jako breviář z roku 1624. No, tam no, to je také ruční papír. Ale oni se používají ještě, to je gregoriánský chorál vlastně. Neumí. U nás vlastně čtvrční papír. Asi bychom se to ani neměli dotýkat. No, ale já jsem to zkusila, to je síla. Písmenem V je medicína, ale oni jako medicínu rozuměli i život. Vitae, ne? Život. Ne, ne, to nemení, nemá s tím, to je prostě tak značili. V byla medicína, ale oni pod medicínou rozuměli i k, třeba o rostlina, že to jsou byliny léčivé, že? Ale mě se ptali lidi, jestli máme anatomii, tak jsem našel. De corporis humani. 1583, anatomie. Felicis Plateri. Protože v těch dobách, sice trošku dříve, hlavně to psali a měli ty znalosti Arabové, že? No ale pojďte se. A už, ano, to mi člověka, no. Jak to vypadalo v hlavě? Ježišmarja, že to, když se říkal, že se nesmělo pít vádek. No to už asi se začalo v tu dobu. A nebo aspoň na černo, ale vidíte, kniha no, to bylo. Museli to vědět, když to... Ale dost do detailů. No, do detailů. No, ono se to přebíralo i z jiných kultur, ne, ty vědomosti některé. Hlavně Arabové, že to měli velmi vyvíjet. Se říká, že takový člověk přišel k lékaři a lékař mu říká, to jste nemohl přijít dřív. Tady vám ukážu jednu tam na stole. To je nebezpečné. Ne, to je takový hymnář, možná nějaký, jako v liturgii kemšík. A to je pergament, to je kůže z osla. Ježišmar, můžu to trošku. Je vyrobená třeba tady Bohemii, no, anebo je přišla ze, nevíte odkud, jako kde byla vyrobena. Nevím, kde byla, to asi nějací kartuziáni, nebo kdo to psali, František, latině, no. Tady máme velikonoční stránku, někde moment. To je krásné, to je to. To je jako vy jste listovali nějakou normální knihu, já bych se skoro kliknul před ní. No, v neděli tu byli, mě potěšili, přivedla ruská průvodkyně asi 9 pravoslavných mnichů z Kyjeva.
A když jsem jim ukazoval Bibli, oni ji políbili všichni. Ale to je něco úžasného, ta iluminace. Tady to se ještě zpívá někdy. Victime paschali laudes, imolent Christiani, agnus redemit obes, Christus innocens patri, reconcilia vit peccatores. Mor servita duello, conflixere mirando, Dux vitae mortuus regnat vivus, igno vis mai rapedale. Vy máte pěkné tam zpěvy. Vy jste řekl, že potěžíte srdce, my jste potěžili nejenom srdce, duši, hlavu, mozek, všechno, to je úžasné. To je nejde, zakladatel ty knihovny, Bernard Sany. Zemřel 1704. A taky jsou tady obrázky. Je to drobně psané, ale obrázky jsou docela výrazné. Tady třeba vidíte. Toho katalogu, aby se věděl, co všechno tady je. A kolik máte to spočítané, kolik asi je tady těch? Já to spočítané nemám, ale ten knihovník ano. A říká, je myslím, že kolem 30 tisíc. Ale původně bylo 10. Ale my máme ještě dva pokoje plné v klášteře knih. Aha. Ta provincie naše, ona byla na půl tak, no. No, že se to uchovalo před Němci teda za války. No, to spíš před komunisty, že se to uchovalo. No, tak taky, no, tak válka, to je jedno, to je jedno s druhým, že? No. Za války. Komunisti tohle, teda Němci tohle neničili. Neničili, jo. No právě, nebudou si ničit svůj ten, když by to potom... Kromě toho jich tady bylo hodně v Praze, že jo? Domácích, jako. A tady tohle, to byl sextant, jako dneska. A tady pod náma... Smutně biju, hezky. A teď něco vašeho. Oni jsou trošku jako ty sloupy, jsou něčím natřené, jsou dole, to vypadá ještě originálně. Malakova to by ztratila. Něčím to natřené je, ale dole to je takové. To je dub, to všechno. To nás přežije. No to já. Tak jste rád, že jsme vás ulovili, že? No, teda to je náhoda. Náhoda neexistuje. Jak to? Je všecko boží prozřetel. A nebo takhle, ano. Moc vám děkuju. Ale já říkám, že chodíme kolem.